23. Já budu už za chvilku vycházet na auto. Protože se vidíme spíš až pak, protože se mi teď tak fakt nechce točit, že možná za půl hodinky. Tak čus. Zastávka, ček. Sice mi jako je tady za 2 minuty, ale lepší tady být dřív, než aby mi ujel. Protože kdybych teď vyšla, anebo pošel ještě později, takže by mi ujel. Okay. Už jsem tady. Je asi 7. Jdu babičce. Hledajte se, proč mám brošku na hlubě, když jsem venku. No. Je pak teplej. Když máte něco před tou hubou. A za druhé jsem byla líná v 8, no potom jsem vylezla z busu, no. Nebudu komentovat. Ale určitě v té ruce jako teplo je, to bylo sucho po chyby. Zase buď potom, anebo až po škole. S tím, že dneska s Ondrou nejdeme, stejně jako poslední 2 dny. Ale ty středy stejně nechodíme teďka. Takže já půjdu blizu domů zase. Tak se uvidíme pak. Čus. Welcome. Kostel. Když to zbrnulo, tak to jsem to neslyšíte. Nuže. Je ráno, 10 hodin. Ráno, 10 hodin. Já jsem nějak před hodinkou vstal. Jakoby... Čekuju tady tak jako různě jako že Simt, on dneska má víte na bridge, jo. Taky pěkné jakoby sledovat tam ten chat na, teď na tom webu. Že tak, no já si skočím Nelly nahrát záběry ze včerejška na disk. Ať to má. Bo včera jsem se k tomu už večer nějak nedostal. Už to musím dělat dneska. A tak no, takže to je zatím ode mě všechno a uvidíme se někdy příště, nebo Nelly uvidíte dřív než ne, já nevím. To vidíte právě za 3, 2, 1, teď. Čau. Nějakou nabíračku jako SpongeBob? Airbombi. No není to náhra toto? Tady jsou teda ještě ty, co se teda cukří, ale už si ho to, prostě si to chutí ho vidět. Takhle si ho dá do pusy, ale jenom zteplej, takže musím ještě počkat. Bo teple to není ono. Look at this. Ok, everyone, jako čeho? Anyways. Přišla jsem právě ze školy, dneska to celé už bylo na písemku z literatury. A nebudu to komentovat. A teď si jdu zahrát na můj milovanou kytárku. Zdravím, kapitáni. No, je aktuálně 17:30.
A já si půjdu asi napsat chemii, mám tam zápis, myslím, s úderkem. Dám si výzvu, že do dnešních 20.00, což je za 2,5 hodiny, budu dělat jenom produktivní věci. Mhm. To bude hodně super. Ne, fakt, já potřebuji něco dělat, já nevím, já jsem takový divný člověk, že prostě já potřebuji něco dělat. Já neumím prostě ležet a třeba čumět jako na televizu. Jo, jsem tam to umím, ale ve většině případů to prostě neumím. Takže uvidíme, takže aktuálně začínám moje 2,5 hodinky produktivity a jdu na to. Nevím, jak to dopadne. Já jsem se dneska skoro vůbec neozvala. Úspěšně jsem čtvrteční i páteční nahla na YouTube, ještě mi chybí udělat miniatury a bude všechno alright, aby zítřejší páteční vlog mohl v klidu být. No, dnešní den se nic zajímavého nedělo. Chci dokoukat Lighthouse, protože jako jak šel v pátek je vyhlášení a bude čtvrtek a já neviděla ani jeden díl za celý týden a co jsem to chtěla sledovat. Uvidíme se, I guess, zítra. Takže like, odběr, komentář, zvoneček, sdílej video, Discord, Instagram, však to znáte, už to říkám, ale několikátý vlog po sobě. Okay, tak dobrou noc, děcka.